Minecraft, ale každých 30 vteřin se proměním na jiného moba. OK, a čas nám běží, takže rychle. Jo, a mým cílem je získat diamanty. Jo, a spawnul jsem se v poušti. Prosím, ať je tady třeba nějaká vesnice nebo tak něco. O, je vesnice! Ale ne, já jsem zombík. Potřebuju podstřechu. Prosím, nehoř, nehoř, nehoř. Dobrý, už nehořím. Co jsem teď? O, teď jsem liška. O, a dokonce je tady kovárna v té vesnici. Prosím, prosím, a jsou tady diamanty? Ne! O, teď jsem ghast. Umřete. Aha, teď jsem osel. Počka, tamhle je pyramida. O, jo, mám půl hápka. A jsem slime. Prosím, ať jsou tady diamanty. Já jsem prokopu. Tak počka, jsou tady diamanty? Yes, máme! Diamanty, yes!